Den, milí diváci, dnes si budeme povídat o váhách. Já mám teda znamení váh velmi ráda, mám s ním výborné zkušenosti. Jak se na tom ty? No, mi to znamení je také velmi sympatické, už proto Alžbětu, to určitě ví, že je pod váhou Venušinou. Právě, a, ta Venušiná. Ta tam funguje a dle mého názoru v západní civilizaci je číslo 7 považováno za číslo šťastné v souvislosti se znamením váh, sedmým znamením zvěru hmm že váhovští lidé za všech tisíciletí vynikali tím, že jsou z pravidla hezcí, nekonfrontační, kultivovaně se projevující a sympatický působící. Umí se s každým zastavit, prohodit dobré slůvko a hledají různé niance, nejsou úplně konfrontační. Samozřejmě cynik by řekl opoziční gastrology, že jsou tu výjimky, kteří dokáží říct natvrdo, co si myslí, vyznáš, Současný prezident Miloš Zeman, to je váha, která je dost kritická, díky tomu, že má Merkura v paně, no. takže tento dokáže ostře pojmenovat, co si myslí, někdy to jí přestřelí, ale ve své podstatě ty váhy jsou mírumilovné, touží potom hledat kompromisy, dohodnout se, proto to je znamení, které často mají ve svých horoskopech diplomati, právníci, politici, protože hledají kompromisy. Že politika je umění nalézt kompromisy tak, aby v tom prostředí se dobře a v míru žilo. A ta znamení jsou vždycky protilehlá a protiklad váhám je Beran. A Beranem ta ekliptika začíná, v Beranu vládne Mars, ten impulzy dává. No a právě protiklad váhy by ty impulzy měly vyvažovat. Mm -hmm. Ony jsou tu proto, aby tu nebyly války že ty byli sami beranití ti se okamžitě servou, proto to je dobré, když to jsou ty váhy, kteří řeknou, no, ono to sice je černé, ale já tady vidím taky odstín trochu bílé nebo něco a prostě hledají, až tam najdou nějaký kompromis, aby se vlk nažel, jako zůstala celá, nebo aby se žilo v míru. Jak tam, si řík... No, prosím, prosím. To nic, tohle je podle mě záměr těch váhovských jedinců, aby se žilo v míru, v lásce, a váhy typické touží po životě plné lásky, krásy a harmonie. Tak jak se říká, Beran je to já a váha je to ty, nebo vy, oni. Tak je to Mars a Venuše, ty se pošťuchují, mají se rádi. Mars bez Venuše by byl smutný, a Venuše bez Marse by to bylo ploché, kdyby byla pořád stejná rovnováha, to by byla smrt, proto je zapotřebí hmm. nějaké impulzy dávat, hmm. jo, aby to byl život. No, takže proto ti váhovští jedinci všech věků se snažili hledat mír, pohodu a harmonii. A pak jsou oblíbení Vy z předchozí prezident Václav Havel, váha kombinovaná s ascendentem ve vodnáři. Takže taková svérázná váha, originální, uranská, která nesouhlasila s tím režimem, v kterým žila, ale nechtěl žádné podle mého názoru, revoluce, že by burcoval lidi, aby vzali zbraně a šli dělat revoluci. On chtěl evoluci. Ano, a to, to se mě líbí právě na těch vahách, že oni nechtějí všechno to staré stvrhnout za každou cenu, aby přitom stříkala krev, ale chtějí evoluci, aby ta evoluce byla plná nějakých náznaků, umění, kultury, no, aby ti lidé si to pozvolna uvědomili, že už nejsou úplně spokojení v tom režimu, že bych měli nastavit jinou dynamickou rovnováhu. A k tomu ten Havel výborně přispěl. A já si ho za to cením. Určitě, bylo to jeho poslání. Ano. A proto. Vlastně udělal, vlastně, aby celá ta Sametová revoluce proběhla Sametově. tím způsobem to bylo přesně v jeho energii. Ano, bylo to takové váhovské. Ano, ne. bylo to váhovské, ano. Anu. Bylo to váhovské, nestříkal krev, prostě lidi byli pozitivně spojeni. No, že chtějí něco změnit. Jo Vyšli jsme do ulic. Samozřejmě byly tam nějaké nedokonalosti, ale celkově to bylo zrežírováno velmi dobře. A váhovší politici, když se vydaří a nemusí mít ani slunce ve váhce, či ascendent, už jsme zmiňovali, byla Clintona, lev kombinovaný s vycházejícíma váhama, skvělí lidé, taky ať si můžeme říkat o amerických prezidentech, že mají na rukou krev, tak mnozí z nich jsou míru milovní a do vysokého věku se snaží hledat mír mezi nepřátelými národy, jako Jimmy Carter, skvělý váhovský chlapík, který si myslím jeden z nejlepších prezidentů amerických všech dob. A když ta váha má ascendent v nějakém tvrdším znamení, tak je spravedlivá, ale neslabá, neměká. třeba bývalá britská premiérka, Margareta Sečerová, nebo nynější premiérka Tyriza Majová. Jo, to, váha? váha? taky. Jo, čili to jsou váhy silné ženy. Ale vem si jenom, to mě vždycky překvapovalo, já jsem si sledoval ty úspěchy, protože mě tenis vždycky bavil a líbil se mi, tak jsem se díval vždycky na tenis a horoskopy tenistů a s údivem jsem zjistil, že naše nejslavnější tenistky Byly váhy. Martina Navrátilová, útočnou hrou, vynikající, na první pohled to není typické váhovské projevení. Nebo Jana Novotná, Martina Hengisová, taky váha. Hmm. Jo, ty váhy se umí vyváženě hospodařit z energií, předvídat kroky soupeřů a těžké je porazit. Protože mají síly, dostatek, ale zároveň jsou rozvážné, umí dobře hospodařit s tou svojí energií. A co takový míru tvorci, jako by třeba byl Gandhi nebo Mandela? Ano. ano u Mandely myslím si, že byl rak, ale nejsem si jistý, ale u Gandhiho vím, že to byl váha s ascendentem ve štíru. Na, jeho jsem se díval, jsem se připravoval na dnešní setkání. Na váha by souvla, kdyby na ně byl tak velký tlak činěný, čili on byl takovou Margaretou Sečrovou v mužském těle, tím, že hlásal to nenásilí, váhy nejsou násilné znamení, a zároveň byl vytrvalý, schopný jít až na krev, vyhlásit hladovku a byl ochoten zemřít. To je zase ta schopnost jít až na krev a vytrvat za nepřízně osudu, to je štír, kterého měl k dispozici vycházející. Výborná kombinace, viď? Jo, to je výhodná kombinace. A on to využil ve prospěch nalezání míru v složitých dobách, kdy se indický subkontinent dělil. Ale pak jsou i filmoví herci, kteří mají zdůrazněné štírovsko-váhovské konstelace, třeba známý francouzský svůdník Alain Delon, to je sluncem štír, ale ascendent ve váhách. A většinou až by to my vidíme z těch lidí, to znamená na tom ascendentu. Čili v jeho případě, když se dívá na to člověk na toho dolona, tak vidí tu úhlednost. Hmm. Jako on je úhledný, verušínskou hmm. a příjemnost a za do vysokého věku. Vypadá velmi elegantně. Jo, váhovští muži jsou velmi elegantní. Vy třeba z nedávno zesnulý astrolog a léčitel Emil Havelka. Ten vypadal do poslední chvíle prostě velmi hezky. I po sedmdesátce prostě příjemně vypadající člověk. Jo, snažící se přinášet mír a pohodu lidem. Mezi váhama se měla z herců oblíbeného menšíka. To byla hmm. váha, věď? Jo. <laughs> Rozdával humor, radost jo. všem. Rozdával humor, přináší krásu, mír, pohodu a rozhodně je lepší se smát i vážným věcem, než se tím nechat drtit. A to byl skvělý příspěvek menšíka. A to i u nás, víš, ať by to my v horoskopu Československa, potažmo České republiky jako nástupnického státu, máme slunce a Merkura ve štíru, ale Venuši máme ve vahách. Jo, proto my si dokážeme dělat legraci ze všeho možného, i z těch nejvážnějších věcí, a nějak do toho vnes humor a kulturu, a takové ty filmy, které vznikaly i za minulého režimu, jako pane, vy jste vdova, no. na co se jenom vzpomenu a už se směju, na tu plejadu těch herců nebo čtyři vraždy stačí drahoušku a podobně, jak si dokážeme dělat delegraci ze všeho možného a přitom hezky ještě, takže to nikoho neurazí a lidé se pobaví. A, ale je tam i pointa, jo, kterou kdo chce se nad tím zamyslet, i tam najde. Ne. Ano, ano. A jaké jsou váhy jako jako děti? No tak váhy jako děti, když mají dobře postavenou venuši jako váh, tak takové rodiče, když mají takové dítě, vedou k tomu, aby dali třeba na nějaké umělecké kroužky, herectví, hrát na nějaký hudební nástroj. No protože to je podobně jako úlovu Váhy mají rády show business, kulturu, umění, právo, krásu. To je poslání váhovských jedinců na téhle planetě: přinášet lásku, krásu, harmonii, a ukázat ty věci vyváženě, naučit se hledat trochu kompromisy. No, to tom, jsou to určitě je. jako děti příjemné. Takže děti bývají příjemné, nehádavé, ale závisí zase na tom znamení vycházícím. Ale určitě rodičům, kteří mají doma malé váhy, bych doporučil otestovat jejich umělecký talent. V nějakém divadelním kroužku nebo na tanečky je dát nějaký hudební nástroj, tam by to mohlo být pro ně příjemné. Dávají si na síle Venuše, umělecký talent, to není jenom váhy a Venuše, ale to i Neptun, Luna, hodně zdůrazněná vodní znamení. Dávají talent umělecký. Když se bavíme o těch, o těch lepších vlastnostech Vach, tak ta druhá strana mince, co znám, Váhy, tak hodně z nich mají problém s vůlí, že mají slabou vůli. Všimli si z toho nikdy? Všimnu právě proto, já musím se sám přiznat, že váhám doteďka neúplně přesně rozumím, protože já jsem ve svých postojích celkem rázný a otevřeně říkám, co si myslím, ale u těch váhovských jedinců většinou nevím, na čem jsem, jestli se mnou souhlasí, nesouhlasí, protože oni pokyvují, tváří se, že souhlasí, no. ale přitom intuice mi říká, že si myslí něco jiného. No, tak, no, nebo si nemyslí vůbec nic. Nebo si nemyslí nic. To právě ty nižší typy váh, jak říkáš správně, jsou váhaví střelci, nemají své názory a pokud je mají, tak je neříkají z obavy, že by někoho tím podrážděli. Takže člověk neví přesně, co si o nich myslet, co sledují, jaké jsou jejich priority. Ale asi jejich priorita je, aby žili v míru a v harmonii i za cenu potlačení své osobnosti, ano. svého ega, svých projevů. Co bych jim ještě připsala, je zajímavé, že teda ta slabá vůle a nerozhodnost. Zažil si váhu, která se nemůže rozhodnout? Zažil, ne, zažil to, si to, může být to... za peklo, třeba když jsi jdeš do obchodu, nebo ještě nějaké důležité životní rozhodnutí? To si to řekla <laughs> velmi dobře, to je nerozhodnost. Veliká, co vlastně vybrat, ale potom, když ty váhy mají hodně peněz, hodně prostředků, tak tím, jak nejsou úplně vyhraněné, že ví přesně tohle chci a nic jiného a rychle jdu pryč, no tak to nakoupí zbytečně moc. Pak mají plné skříně všelijakých šatů a botů, jo. Jo, jo. takové ty filmové hvězdy, kde jim to a odevřou skříně, už se jim tam valí. Ty, ty statisíce, co do toho vrazili do těch hadříků a kabelek a botek. Jo. To, to jsou pak ale marná sláva, jsou šarmantní. Jo, ty váhovští muži ženy, jak by pravil psycholog, mají vnitřní psychologický zisk z toho, že umí způsobit, že se do nich někdo zamiluje. Že ten druhý na ně obdivně a lásky plně kouká, pak je rozmazluje něčím. Jo, to jsou pak takové celebrity filmového plátna, jako Brigitte Bardot, nyní Catherine Zeta-Jonesová, Jo, to jsou váhy takové elegantní, které vstoupí do zasmějí se, zavlní a muži jim leží u nohou. Ale to je ještě celkem takový přirozený běh života. Horší to je, co jsem viděl u váhovských mužů, to jsou hezouní líbiví, kteří to s ženama umí, stváří si, že jsou gentlemani a nesmírně galantní, umí to s ženama od pěti do sta let a vypadají nevíc dobře a ještě mnohdy umí zpívat a tančit u toho, to je smrtící kombinace pro ženy. Takže oni ty ženy umí omámit a radují se z toho, ne že by si vybrali jednu konkrétní ženu a s tou by chtěli být šťastní až do smrti, ale oni mají radost z toho, že omámí těch žen mraky. Ale třeba s nimi pak nemají nic, jo, ale jenom tak způsobí, že, jim, že, je pomatou, že jim zmatou hlavy těm nešťastnicím. Čili u ženy bych to poklal za normální nějaké filmové vězdy, ale u těch mužů mi to připadá, že to není adekvátní, že by se takhle ti muži váhuští neměli chovat. Dokážu si představit, že Kastonová byla váha nebo štír. Co si na to? <laughs> no, tak štír byl v ascendentu, to byl Beran s ascendentem ve štíru. Fakt, jo. jo, ale, Takže ale, ale Merkul, myslím, Venuše v rybách, jo. <laughs> Takže on byl citlivý, protože muž Don Juan nemůže být žádný mačo, že to ženy chytré okamžitě utečou. To musí být směsice, kdy má mužskou sílu a umí se na ty ženy naladit, vědět, co chtějí slyšet, zaspívat jim, zabrkat na city, pochválit děti a pak je omámí a zmanipulují. Jo, to ty prostě mazaní chlápci váhovského typu umí. No a váhy jako rodiče, jak bys je klasifikoval? No, měl by tam panovat celkem demokracie. Váhy je vzdušné znamení Hodně pod Měl by tam být demokracie a rozhodně tam nemusí panovat nějaký strohý řád, jako v případě pany nebo tak, ale měl by tam být elegantní prostředí, jo, kde budou nějaká umělecká díla, bude tam hrát hudba, ty děti budou se snažit posílat do nějakých kroužků uměleckých, aby si ty děti taky užili toho, co oni v mládí. Jo, takže většinou váhovský rodič nechce to dítě někde šikanovat, trestat jo, tu roli toho zlého policajta, či nechat tomu druhému rodiči, než aby on, ten váhovský, tam chtěl je nějak šikanovat a dusit a někam opravdu zásadně tlačit. No, ale abych tak řekl ještě o tělesných neduzích. V lidském těle váhy ovládají ledviny a v případě ženského těla i vajíčníky. Člověk, když se začnou ohlášovat ledviny a ne dobře vylučovat škodliviny, tak je váhy, jsou nespokojené, je že by se ten člověk měl nad sebou zamyslet a hlavně napravit vztahy, že váhy se potřebují vztahovat, ano. s někým vyvažovat, ano. doplňovat. Takže když ledviny nefungují dobře, v případě ženy i vajíčníky, tak z pravidla mám, jsme rozhádani ve vztazích, zejména v partnerství s mužem s ženou, a nejsme naplnění, šťastní a spokojení. Pak je zapotřebí se nad tím zamyslet a buď ten stávající svazek vylepšit, anebo nalézt nějaký nový, uspokojivější svazek partnerský, protože jinak se to bude zhoršovat. Ono se říká, že vlastně váhy jsou vztahové znamení. Ano, to je vztahové A jim znamení. A vlastně vždycky o vztahy, oni žijou pro vztahy, všem mesi? Je to tak, váha nemůže být sama někde na pustém ostrově, ta potřebuje s někým to vyvažovat, hledat štěstí, v konfrontaci názorů, nebo ne v konfrontaci, ale v slaďování názorů s těmi kolegy okolo. A vzal by si, si váhu jako spolupracovníka k sobě? Určitě. Jo? Protože vem si třeba ty schopné, pevné ženské, tu Margaritu Sečeru nebo Terezu Majovou, Tam, když mají toho štíra k dispozici, tak jsou to pevné, a zároveň ještě navíc elegantní osobnosti, které mají cit pro krásu, protože váhy jsou estéti z věrokruhu, podobně jako bíci, ale zároveň milovní, ale v případě, že tam mají nějaké pevné, silné znamení vycházející, tak jsou i silní. Mhm. Takže oni ti nic nenutí, ale jemně a přitom pevně ti dají najevo, co se jim líbí a nelíbí a nějak tě k tomu dovedou. Takže určitě je to na jednu stranu jednodušší, je tam míň kritiky, míň křiku, jako třeba kdyby to bylo konfrontace s nějakým střelcem nebo beranem, to by určitě bylo náročnější, ale rozhodně... To není nic tak dramatického s těma váhama, je to v celku pohoda. Ale jsou tam, abych jenom ty váhy jim nemazal med okolo pusy, jsou opravdu extrémy, jako třeba známý Mark Alister Crowley, váha, váha? s se ascendentem, mm -hmm. ale velvu, ale s uranem v prvním domě, takový uranský týpek, tak ten byl všechno možné, jenom neprůměrný a milomilovný. No to byl naprostý extrémista, ale jak už říká astrologické pořekadlo, když je Uran v prvním domě, tak standardní astrologické aforizmy přestávají platit. Čili ta váha se může chovat naprosto zvrhle. Mm. Úplně jinak, než člověk očekává. Ale pak jsou tu skvělí lidé, jakož buď jmenovat umělce, Frank Sinatra, Střelec za studentem ve váhách, Luciano Pavarotti, spisovatele Francis Scott Fitzgerald, Graham Green, jo, naši zpěváci Miroš Birka, Václav Neskář, Sisa Sklovská, známá pěnice. Jo, to jsou prostě umělecké typy, které přijdou, mi zaspívat, pobavit, udělat nějaké show. A člověk odchází v dobré náladě. To rozhodně. Tak jak te přemýšlím, že mezi opravdu bohatými lidmi, jako mezi miliardáři, neznám skoro žádnou váhu. Že oni jako to hromaděný majetku nemají jako na prvním místě a ani ne na druhém místě, a možná ani ne na třetím ne, místě. tak oni to nemají v popisu práce. Váha přijde na tuhle planetu, aby přinášela krásu, právo, spravedlnost a mír. To je její poslání. Jo, když ještě k tomu odpovídají jiné koncelace, tak takový člověk může být opravdu nějakým vědnavačem, diplomatem, hmm. Tlumočníkem, no, psychologem. byl? – Jo, prostě přinášející mír a pohodu. Hmm. E, po stopách Rámany jsem se vydal do Jižní Indie. To byl kozoroch, ale za ve vahách. Takový milý sympatiák, ale zároveň vytrvalý, schopný dož na krev. Díky propojení s kozorohem. Takže si řekl, no buď poznám, kdo nebo umřu. Mě na tom nezáleží. Jo. Takže, ale nikomu to nenutil. A že lidi sami z něho cítili ten mír, klid a sílu, která z něho šla, tak ho začali brát vážně. A to je nejlepší cesta. Lidem přinášet masově lásku, mír, pohodu. Je to v Slava, Sláva sympatické a kultivované znamení. Ale i to se může zvrtnout, jak si říkal, to váhavosti, a přitákání zlu, neschopnosti se postavit nějakému zlu. Je je Nedostatek vůle. Hmm. Taková neorganizovanost, chaos. Jo. Ale pořád jsou tu ti extrémisté, jak jsem říkal, ten Ramana Maharishi, známý myslitel Friedrich Nietzsche. A jeden z největších exotů váhovských je známý guru LSD Timothy Leary. Hmm. To šla po krku americká vláda. A ten propagoval experimenty z LSD a myslím, že svoji hlavu si nechal odříznout a zamrazit někde, až bude nějaká lepší epocha otevřená experimentům s psychotropními látkami více než teď. Takže opravdu jsou někteří váhuští kteří to úplně zvrtnou a klidně sáhnou po zakázaném ovoci a po extrémech. To asi v každém znamení, viď? Je to tak. Je to tak, ale marná sláva, váhy, venušinské, většinou po sobě zanechají příjemné stopy. Umění kvalitní, kulturu, mír. Neradí se také, rozvádí, ale není to úplně prototyp cností, že má z toho radost, když umí způsobit, že se zamiluje někdo do té váhovské osobnosti. Ale většinou nejsou úplně, nejdou hned na věc, spíš mají radost z toho, že se do jejich krásy a schopností komunikovat a zamilují ti ostatní. Oni jsou také hodně romantičtí. Vím, že milují romantiku a někdy i hodně naivní. A hlavně ženy, co znám, Já. tak jsou takové, tak víc snílci. Ale sluší jim to. Sluší jim to, bez vás by bylo smutné na téhle Že jo. A mý krásy to určitě. Ano, určitě. A mý pohody. A harmonie. Dobře, tak přejme vahám, ať jsou vyvážené, ať vyvažují všechny ty disharmonie okolo sebe, a jsou šťastné a spokojené, viď? Jasně. Takže váhy, mám vás rád, konec konců jako všechna ostatní znamení, ale váhy obzvlášť pod vládou Venušinou přinášejte mír, lásku, krásu a harmonii, jen tak dále. A ještě poslední otázka. Které země v Evropě jsou ve znamení vah? No, Váh bych řekl, že jsme do míry i my, jak tam hmm. máme kulminující váhy a silnou venuši. Co Čech, to muzikant, ano. máme tu krásné ženy, skvělé umělce, máme rádi humor. Čili já bych přiřadil i Čechy, Moravu, Slezsko, mezi váhovské země rovněž. Žije se nám tu hezky a jsme kulturní zemí. Mm -hmm. A Francie? Francie tam také bych to typoval, pokud platí ten horoskop Páté republiky, tak jsou to váhy s vycházícím beranem, jo, takže se to tam vyvažuje, ta beranská spornost a chuť stávkovat a bojovat za to, co si myslím, že je dobré, ale nakonec tam je mír, krása, harmonie Francie, nádherná země. Je, ví, Tak jo, takže moc děkujeme za váhy. Děkuji za pozvání a budu se těšit zase příště se mm -hmm. štíry.